Dobrý den, přátelé! Dnes máme pondělí a k tomu 5. prosince, což znamená, že dnes má svátek Jitka. Musíme dostat ustáleným zvykům a něco si o jménu Jitka říci. Jedná se o praktické a skvostné jméno zároveň. Ano, takové je jméno Jitka. Nositelka jména by měla být pyšná na své jméno už kvůli jeho starobilému původu. Ženské křesní jméno Jitka je hebrejského původu. Jde o počeštělou verzi hebrejského jména Jedudha, tedy Judit nebo Judita, které se překládá jako žena z Judeje či židovka, ale také jako velebná nebo oslavená. Staročeským tvarem jména je Jutka. Tato variace se vyvinula z německého Juta, zkráceniny jména Judita. Jméno se užívá jako Judith v Němčině, také v Angličtině nebo francouzštině. Ruská podoba jména je Judith, domácky Jita, polská Judita, stvrdím i, maďarská judit. Jméno jako Judit zná i španělština a italština ho užívá jako Judita z G psáno na začátku. Nutno dodat, že výjimečnost jména Jitka také tkví v tom, že tak jako nemnoho ženských křestních jmen nemá mužský protějšek. Jedná se o 16. nejčastější jméno, neb žen a dívek jménem Jitka je u nás 82 159. A dále, Podíváme-li se po světě, tak zjistíme, že dnes je Mezinárodní den dobrovolníků a Mezinárodní den půdy. Je také velmi důležité nezapomenout na to, že dnes večer chodí Mikuláš a spolu s ním Čert a Anděl. Už teď vidím ty rozářené oči dětí, které se zpamatovaly z šoku, který jim přinesl pohled na čerta a teď si prohlížejí drobné dárky, pokud to ovšem zrovna není brambora či uhlí. Mně osobně by velice potěšilo, kdyby ti čerti nechali na pokoji děti a do těch svých pytlů nastrkali valnou většinu našich vedoucích politických činitelů, protože ti si nezaslouží nic jiného, než se smažit v pekle, nejlépe naloží loži Vyvrhelově, známém z pohádkového filmu Hrádky s čertem z roku 1956. No nic, pojďme dál, respektive pojďme zpět v běhu času. Roku 1492 Krištof Kolumbus objevil karibský ostrov Hispaniola. V roce 1777 na žádost císařovny Marie Terezie bylo biskupství v Olomouci povýšeno na arcibiskupství. V téžem roce bylo biskupství Beněnské založeno na základě císařského rozhodnutí z 16. listopadu 1776 a potvrzeno bulou papeže Pia VI. V roce 1868 byla v Rakousku-Uhersku zavedena všeobecná braná povinnost, Délka základní vojenské služby byla stanovena na tři roky. Roku 1880 byla založena ústřední matice školská na podporu českojazyčného školství v pohraničí. A roku 1901 se narodil Walt Disney, americký filmový producent, režisér, scénarista a animátor. Roku 1926. V 680 letech zemřel francouzský malíř Claude Monet. A roku 1933 ve Spojených státech skončila prohibice. Utah přijal 22. dodatek k ústavě, čímž bylo překročeno kvórum 75% států. Roku 1940 zemřel houslista a skladatel Jan Kubelík. A v roce 1971 v pouhých 30 letech zemřel textař, zpěvák a komik Jiří Grossman. Poslední dvě připomenutí nic veselého, ale takový je život. Tím končí úvod dnešního monitoru a my se můžeme vydat na touky mediálním prostorem. A hned na začátku se podíváme do Holandska. Mám tu slovenský portál Badatel.net. Nizozemská vláda chce dosáhnout svého a to doslova přes mrtvoli. V souladu s programem Světového ekonomického fóra zabavuje tisíce zemědělských podniků. Zatímco svět nadále trpí globální potravinovou krizí, kterou způsobila elita, nizozemská vláda oznámila, že v souladu s programem Světového ekonomického fóra VEF týkajícím se změny klimatu brzy skonfiskuje 3000 tisíce farem po celé zemi. Farmy budou zemědělcům zabaveny a uzavřeny na základě příkazu k nucenému vyvlastnění vydaného nizozemskou vládou napojenou na VEF. Jak informoval server News Punch, Protesty zemědělců vypukly v létě poté, co vláda oznámila plán na snížení emisí dusíku o 50% do roku 2030. Zemědělci v Nizozemsku a sousedních zemích na protest proti tomuto tyranskému kroku uzavřeli hlavní dálnice a varovali veřejnost před ničivým dopadem, který bude mít rozhodnutí vlády na potravinový řetězec. Nizozemská vláda chce dosáhnout svého přesmrtvoli. Mnozí zemědělci i další lidé se domnívají, že opatření jsou nespravedlivě zaměřena proti zemědělskému sektoru, zejména vzhledem k tomu, že Bill Gates byl přistižen, jak ve svém okolí přiznává, že program ve stylu VEF týkající se změny klimatu je podvod, který planetu nezachrání. Nizozemská vláda je však odhodlána pokračovat ve své zlověstné agendě, která je v souladu s programem VEF Klauze Švába. Ministrině pro dusík Christiane van de Valova oznámila, že vláda provede povinný odkup farem velkých producentů dusíku v rámci dobrovolné v uvozovkách dobrovolné jednorázové nabídky, uvedla agentura Bloomberg. Podle vládního plánu bude zemědělcům nabídnuta dohoda o odkupu výrazně vyšší než je hodnota farmy. Zemědělci však budou mít v této věci jen malé slovo. Budou svévolně vystěhováváni ze své zemědělské půdy, protože vláda farmy uzavře a půdu překlasifikuje pro jiné účely. Na nedávném setkání s poslanci Evropského parlamentu minister Van der Waal prohlásil, že lepší nabídka nebude. Výkonný ředitel Consumer Research Will Hilt v reakci na rozhodnutí vlády pro Daily Car uvedl. Válka nizozemské vlády proti vlastním zemědělcům za účelem prosazení agendy Světového ekonomického fóra je jasným varováním. Občané jiných zemí by se měli mít na pozoru před snahami vlád a velkých firm z Wall Streetu, jako je BlackRock. Prosazovat stejně nebezpečné cíle nulových emisí uhlíku v USA a jinde v Evropě. Je potřeba ukázat nebo poukázat na naprostou bezcitnost ničení zemědělců během největší světové potravinové krize za poslední desetiletí. Je pravděpodobné, že se tím ještě více zvýší inflace cen potravin, kterou již nyní zažíváme. Vznikla nová politická strana na ochranu zemědělců. Protesty podporuje politická strana Boer Burger Beweging, nebo hnutí zemědělců a občanů, která je v současné době v průzkumech před volbami v příštím roce na čtvrtém místě, uvedl deník Guardian. Reforma dusíkového zákona bude hlavním cílem strany, která se stylizuje do role hlasu potřebných, píše Guardian. Nizozemsko se stalo po Spojených státech druhým největším vývozcem zemědělských produktů na světě a dodává zeleninu do velké části západní Evropy, uvedl deník Washington Post. Více než polovina nizozemské půdy se využívá pro zemědělství. Kromě toho se na dalších téměř deseti tisících hektarech pěstují plodiny ve sklenících. Navzdory omezené rozloze a deštivému klimatu se Nizozemsko díky zemědělským inovacím zaměřeným na nižší spotřebu vody a snížení emisí uhlíku stalo významným vývozcem zemědělských a potravinářských technologií. Jak již dříve informoval server Slay News – jeden z nizozemských politiků v červenci varoval, že nizozemská vláda plánuje konfiskaci farem. Vůdce nizozemské opozice Herd Wilders zveřejnil bombastický dopis, z něhož vyplývá, že vláda chce vyvlastněnou půdu použít, zemědělskou půdu využít k výstavbě migračních center pro žadatele o azyl. Ve zveřejněném dopise Wildersovy vlády provincie Flevoland se uvádí, že vláda zřídí registrační centrum pro žadatele o azyl na zemědělské půdě, vyvlastněné na základě devastujících dusíkových zákonů. Konfiskace zemědělských podniků tak přichází v době, kdy Nizozemsko, stejně jako zbytek Evropy, Trpí nejvyšším nárůstem cen potravin za poslední desetiletí. A teď Aftershock News. Komentář k poslednímu Grosio prohlášení o Ukrajině. Dne 2. dubna 2022 vydala Mezinárodní agentura pro atomovou energii ve zkratce MAE další tiskovou zprávu k situaci na Ukrajině. Tentokrát s hodnocením událostí na ukrajinských jaderných elektrárnách souvisejících s mimořádnou situací v ukrajinské energetické soustavě na konci listopadu. Zatím proběhla pouze jedna mise Jaderná elektrárna Jižní Ukrajina a na dalších dvou jaderných elektrárnách Melnické a Rovenské tyto mise teprve přijdou příští týden. A zde jsou zajímavé eufemizmy, kterými je Mae nucena situaci popsat. V důsledku toho získala jaderná elektrárna Jižní Ukrajina zajímavou větu. Tým Mae se také dozvěděl více o odstávce externího napájení 23. listopadu a následné odstávce dvou provozních bloků v důsledku útoků na energetickou infrastrukturu Ukrajiny. Dýzlové generátory na místě by mohly poskytovat elektřinu pro systémy jaderné bezpečnosti a zabezpečení, ale na stanici se vyskytly určité problémy a také to mělo dopad na komunikaci na místě i mimo něj. Tým Mae se také dozvěděl více o ztrátě externího napájení 23. listopadu a následném odstavení dvou provozních bloků, ke kterému došlo v důsledku útoků na ukrajinskou energetickou infrastrukturu. Dýzlové generátory na místě byly schopny poskytovat energii pro udržování systému jaderné bezpečnosti a zabezpečení, ale došlo k určitým problémům v elektrárně a došlo také k dopadu na komunikaci na místě i mimo něj. To je prosím originál toho předchozího. To je velmi podobné tomu, na co jsem upozorňoval dříve. Problémy s dýzly se nevyřeší sami, Mohli, ale nesrostli kvůli problémům na webu. Toto je extrémně mírná formulace porušení bezpečnostní funkce. Záporožská jaderná elektrárna je napájena z Ukrajiny. Dvě jednotky jsou v režimu hot stop, to je reaktor je podkritický, ale tlak v blocích funguje, což umožňuje udržovat teplotu v primárním okruhu kolem 280 stupňů Celsia. Zde musíte pochopit, že situace byla vytvořena uměle, protože pouze v tomto případě může být teplo generované asi 20 MW odebíráno běžnými prostředky a dodáváno do vytápění satelitního městečka Záporožia jaderná elektrárna Energodar. Ale taková síla neumožňuje plně zahřát město, jen nedovolí zamrznout topnému systému. Vytápění kritických zařízení Energodar a dokonce i budov na území Záporožské jaderné elektrárny je přitom stále prováděno mobilními dýzlovými kotly dodávanými našimi specialisty a dodávky stále probíhají. Důležité je, aby v případě výpadku sítě byly obnoveny i záložní linky, včetně na nejbližší tepelné Záporoží. To, že Mae považuje záporožskou jadernou elektránu za ukrajinskou jurisdikci, není nic nového. Vys předchozí varování o důsledcích takového postoje Mae, pokud bude v areálu záporožské jaderné elektrárny zavedeno něco jako mezinárodní řízení ale zmíněná rozhodovací situace vykazující otevřené rozpory ohledně řetězce velení v elektrárně s největší pravděpodobností odkazuje na nahromadění kritického množství personálu, který podepsal smlouvy s novou provozní organizací JSC Provozní organizace záporožské jaderné elektrárny, což umožnilo vytlačit zbytek personálu prostřednictvím selektivního blokování jejich přístupu na území. Pamatujte, co jsem řekl o jurisdikci nemůže být částečná. Myslím, že tímto způsobem plánuje JSC co nejvíce zkrátit přechodné období. Hlavní věc je, že to nemá vliv na bezpečnost, i když již uvádí, že by to mohlo mít negativní dopad na jadernou bezpečnost a zabezpečení. Důležité je také to, že na šest bloků Záporožské jaderné elektrárny připadá 20 diesel agregátů, u jednoho z nich byl poškozen napájecí kabel v důsledku ostřelování a pokračují práce na odstranění škod způsobených ostřelováním na místě, včetně dokončení opravy napájecího kabelu k jednomu z 20 dieselových generátorů na místě. A na řadě je Mike Whitney a zvědavec. Putinovo řešení. Roztříštěná, bezuba Ukrajina, rozdělená 100 kilometrů širokým územím nikoho. Zdá se pravděpodobné, že Rusko prosadí řešení. Pokud se podle očekávání ukáže, že Západ nemůže nebo nechce vyjednávat, bude pro Rusko výhodné prosadit maximalistické řešení. A nebo Rusko vyjedná dohodu tak, že prosadí na západní Ukrajině vytvoření mrtvé zóny tak velké, jak se mu zlíbí. Pokud Ukrajina a její američtí pomahači nepřijdou k rozumu, bude tato mrtvá zóna strašně velká. Jak to skončí? Jak Rusko vytvoří neutrální Ukrajinu, která nebude po zuby ozbrojená nepřáteli Moskvy? Jak zabrání Kijevu, aby prováděl společná vojenská cvičení s NATO nebo umistoval raketová stanoviště na ruských hranicích? Jak zabrání ukrajinské armádě ostřelovat etnické Rusy na východě země nebo cvičit krajně pravicové polovojenské jednotky, aby zabili co nejvíce Rusů? Jak Putin změní Ukrajinu v dobrého souseda, který nepředstavuje bezpečnostní hrozbu? a který nepodněcuje protiruskou nenávist a fanatismus? A konečně, jak se dá konflikt vyřešit mírovou cestou, když jedna strana odmítá s druhou jednat? Podívejte se na ukázku z článku na Mint News. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský v úterý podepsal dekret, kterým formálně oznámil nemožnou perspektivu mírových jednání mezi Ukrajinou a ruským prezidentem Vladimírem Putinem on, tedy Putin, neví, co je důstojnost a čestnost. Proto jsme připraveni na dialog s Ruskem, ale s jiným ruským prezidentem, řekl v pátek Zelenský. To uvedl Mint News. To, že Zelenský nebude jednat s Putinem, neznamená, že nedojde k dohodě. Znamená to pouze, že Zelenský nebude mít žádný vliv na výsledek. Jako silnější země měl Rusko vždy možnost prosadit urovnání, které dosáhne jeho základních cílů národní bezpečnosti, a přesto to Putin udělá. Urovnání nebude ideální ani zdaleka neukončí nepřátelství, ale poskytne vrstvu ochrany před nepřáteli Ruska, což je to nejlepší, v co ze daných okolností doufat. Urovnání bohužel také ukončí existenci Ukrajiny jako života schopného celistvého státu. A poté, co Rusko dokončí svou speciální vojenskou operaci, Ukrajinu čeká chmurná budoucnost, deindustrializované pustiny, jejíž přežití je zcela závislé na spojencích na západě. Zde je úryvek z článku moskevského novináře Johna Helmera, který se domnívá, že ruská armáda při nadcházející zimní ofenzívě vyklidí rozsáhlou oblast střední Ukrajiny a že se velká část tohoto území stane součástí 100 km široké demilitarizované zóny, která bude Rusko chránit před ukrajinskými raketovými a dělostřeleckými útoky. Jak uvádí Helmer, vzorem pro toto vojensky vynucené urovnání je příměří z Pangmun Johnu, ze 27. července 1953, které ukončilo Korejskou válku. Na zemi uvnitř ukrajinské demilitarizované zóny nesmí být žádná elektřina, žádní lidé, nic kromě prostředků k monitorování a prosazování podmínek příměří. Zde je více informací od Helmera. Vojenský zdroj. Jakmile bude zničení těchto cílů dokončeno, budou zbytky infrastruktury zaminovány a oblast osazena snímacími zařízeními. Armády pak zahájí rychlý a etapovitý ústup za ruské linie, kde ji začal proces opevňování a zakopávání. Civilistům a odzbrojeným ukrajinským vojákům s výjimkou ukronacistických jednotek bude přidělen jeden nebo dva koridory, kterými budou moci opustit zónu, raději by neměli otálet. Zdroje se shodují na tom, že nová vojenská demarkační linie bude vyznačena ještě před jarem příštího roku. Liší se však v názoru na to, jak je vyznačena nyní a jak bude vypadat v dubnu příštího roku. Zatím bude linie na Dněpru s pásmem zasahujícím ze západního břehu do zadlužené Ukrajiny. Můj odhad je v hloubce nejmenší než 100 kilometrů. Tím se ruské území dostane mimo dostřel většiny ukrajinského dělostřelectva. Zóna v hloubce 100 kilometrů také poskytne ruským silám čas na odhalení a zachycení čehokoliv letu. V severním sektoru, to jest od Kramatorska a Slovianska po Charkov, jsou to posádky a nástupní prostory nenávisti na hranicích Ruska nebo v jejich blízkosti. Nebudou ušetřeny... Kvalifikovali je pro deelektrifikaci, depopulaci a denacifikaci. Je třeba zdůraznit, že zejména při ruských operacích na severu se nebudou zmocňovat a držet území, nepůjde o obsazení území, natož o jeho zprávu na delší dobu. Cílem bude zničit nepřítele, kteří zvednou hlavu a infrastrukturu, o kterou se opírají, položit miny a senzory a pak se stáhnout. Po obsazení přidělených dopravních a logistických uzlů začne jejich ničení ženijními jednotkami. Budou zničeny mosty, silnice, železnice, seřadovací nádraží, vozový park, letiště, sklady a výdejny pohoných hmot, elektrické rozvodny, vysílací a komunikační věže. Ústředny sklady, skládky, zemědělská technika, vše, co by mohlo být využito k podpoře ukrajinsko-nacistického úsilí na východ od západní hranice zóny. To bude také úkolem pozemních sil komplexnějším a důkladnějším, než jaké mohou dosáhnout raketové a bezpilotní údery civilisté a odzbrojení bojovníci bez svého motorizovaného vybavení budou moci víc ze zóny do speciálně připravených autobusů, jak na to dohlížel Surovikin v Sýrii s tím, co si mohou vzít na záda. Každý, kdo se rozhodne zůstat uvnitř zóny, bude prostřednictvím rozhlasu, letáků a reproduktorů výslovně informován, že je považován za nepřátelského bojovníka a podle toho s ním bude jednáno. Po uplynutí předepsané doby budou zlaté mosty, v uvozovkách zlaté mosty, pro opouštějící obyvatelstvo zničeny. Pro ty, kteří zůstanou, nebude k dispozici elektřina, kanalizace ani komunikace. Helmer to vystihuje dokonale. Putin se chystá vytvořit ve středu Ukrajiny rozsáhlou, neobyvatelnou zemi nikoho, která oddělí východ od západu a ukončí existenci Ukrajiny jako života schopného souvislého státu. Tak to vypadá vojensky vynucené uspořádání. Není ideální, ale nemusí nutně zastavit všechny boje, ale řeší základní bezpečnostní požadavky Ruska, které se Washington rozhodl ignorovat. Buďte si jisti, že Washingtonu se tato dohoda nebude líbit a nikdy nebude souhlasit s novými hranicemi, Spojené státy však v této situaci nebudou mít rozhodující slovo, a to je nesmírně důležité, protože role Washingtonu jako garanta globální bezpečnosti je nyní minulostí. O hranicích Ukrajiny bude rozhodovat Rusko a to prostě tak bude. Takže ano, můžeme očekávat skřípění zubů v sídle NATO, OSN a v Bílém domě, ale bez valného efektu. Věc je vyřešena pokud ovšem USA a NATO nebudou chtít do konfliktu zapojit pozemní síly, což podle našeho názoru urychlí rozkol v NATO, který nevyhnutelně povede k jeho rozpadu. Ať tak či onak, o osudu Ukrajiny se bude rozhodovat v Moskvě nikoli ve Washingtonu a tato skutečnost bude mít významný dopad na rozložení globální moci. Ve městě je nový šerif a rozhodně to není američan. Podtrženo a sečteno. Myslíme si, že Helmerova analýza je nejpravděpodobnějším scénářem pro budoucnost. Putin doposud projevoval obdivuhodnou zdrženlivost, ale po devíti měsících nesmyslného trápení a krveprolití prolití je často zabalit. Moskva měla vždy ve své výbavě kladivo a nyní se ho chystá použít. Byli bychom raději, kdyby to takhle neskončilo, ale nemá smysl plakat nad rozlitým mlékem. Washington chtěl tuto válku protáhnout na co nejdelší dobu, aby Rusko vykrvácelo a nemohlo promítnout svou sílu za své hranice nebo bránit americkým plánům na obrat k Ázii. Putin však tenhle plán překazil. Nevstoupil do pasti Washingtonu a nehodlá pumpovat krev a peníze do černé díry. Hodlá tuto záležitost jednou proždy vyřešit a skoncovat s ní. Toto je z rozhovoru s plukovníkem Douglasem McGregorem. Celému konfliktu jsme se mohli vyhnout, kdybychom jednoduše uznali legitimní zájmy Moskvy na dějiní na Ukrajině. Pro Rus je důležité, co se děje na Ukrajině, takže jsme mohli zasáhnout hned na začátku a říci: Pojďme uzavřít příměří a promluvit si. Vlastně jsme mohli Rusům posledních deset nebo dvacet let naslouchat, jaké mají obavy z toho, co se děje uvnitř Ukrajiny. A myslím, že teď vidíme se Zelenského režimem velmi nebezpečnou vládou, která je nevyléčitelně nepřátelská vůči Rusku a která reaguje výhradně na pokyny z Washingtonu, že se rozhodla, že chce Rusko fatálně oslabit jakýmkoliv způsobem. Řešením je, ne vstoupit do této marné a nesmyslně destruktivní války s Moskvou, ale dostat trochu rozumu do myslí lidí ve vládě v Kijevě. To řekl plukovník Douglas McGregor vys video na YouTube. Rozhodnutí již bylo učiněno. Ukrajina bude rozdělena na dvě části, ať se to Washingtonu líbí nebo ne. Tak to prostě je. A teď se podívejme na Slovensko, ale nejen tam. Ivan Štubňa LGBT komunita a současná koalice mají jedno společné. Zvrácenost, anebo také můžeme říct podraz. Odsuzují násilí jakéhokoliv druhu, ale zejména tehdy, když vzniká v důsledku ignorance státních představitelů nebo když stát násilí napomáhá, podpora války na Ukrajině například. Vypadá to, že vražda na Zámecké ulici v Bratislavě byla součástí celosvětového programu boje za rozvrat společnosti, jak jinak si vysvětlit překvapivé iniciativy fotbalistů na mistrovství světa v Kataru. Jestliže jsem měl po vraždě nešťastníků v Zámocké ulici jisté podezření na destrukci společenského řádu, dnes mám jistotu. Komunita LGBTI je prostředkem k dosažení tohoto cíle. Je třeba si uvědomit, že každá země na světě má svou vlastní historii, politické a společenské uspořádání, kulturu a tak dále. Prostřednictvím komunity LGBTI chce někdo z pozadí rozbít společenský řád, a to nejen uvnitř států, ale i v mezilidských stazích, tradičních hodnotách, mezinárodní spolupráci a soužití na planetě. Ten někdo má jméno Globalistické snahy USA o ovládnutí planety a takzvaný Deep State, který z temného pozadí ovládá politiku USA, ale i dalších států. Aby bylo jasno, termín LGBTI používám jako obecné označení pro tuto menšinu, která tam podle seriózních lékařských vyšetření patří. Respektuji je jako součást společnosti. Všichni ostatní, kteří se hlásí k této komunitě, jsou pro mě homosexuální a zvrhlá menšina v roli komparzistů, placená kruhy, které chtějí destabilizovat svět. Západní političtí šílenci neváhli na mistrovství světa ve fotbale v Kataru urážet menšinu LGBTI. Kromě své vlajky vyvěslo americké velvyslanectví již v červnu tohoto roku na zkoušku ukradenou duhu od homosexuální a zvrhlé menšiny a veřejně ji propagovalo. Katarští představitelé ji obvinili z porušení mezinárodních úmluv a požadovali odstranění duhové vlajky. Duhové koule a další špeky mají manipulovat svědomím zdravých jedinců a šířit tento nebezpečný LGBTI trend ve vědomí jako rakovinu. Jedna americká společnost se rozhodla nahradit červené pruhy v oficiálním znaku fotbalové federace pruhy duhovými údajně ze solidarity s komunitou homosexuálů. Nedivil bych se, kdyby USA začaly vyrábět toaletní papír a vložky v barvách duhy. Aby se americká komunita z této mánie vyléčila, doporučil bych do těchto výrobků přidávat pálivé papričky. To, že se v Kataru masově prosazuje zvrácená menšina LGBTI, má svou příčinu. Kuvajské zákony totiž zakazují manželství osob stejného pohlaví a homosexualita mužů je nezákonná. Podle oficiálních údajů je v Kataru asi 10% případů HIV připisováno mužské homosexualitě. Vyvěšování duhových vlajek na zápasech a používání dalších symbolů je čistá provokace. Zakázány byly alespoň kapitánské pásky v duhových barvách. Další příčinou podpory LGBTI je kuvajské bohatství v oblasti ropy a zemního plynu. Tato bývalá britská kolonie má ropná pole, která jsou po krizích a válkách, jež v oblasti vyvolali, pod kontrolou USA. Katar vlastní přibližně 7% světových zásob ropy. Od roku 1991 jsou v Kataru trvale přítomny americké okupační základny. Aktivní člen Deep State Soros je známý svým výrokem, že války dnes nejsou potřeba – Dobytí zájmových území lze dosáhnout přípravou vhodných kandidátů do vysoké politiky, jejich zaplacením a vytvořením podmínek pro získání moci připravenými kandidáty. Tím se vytvoří politická komunita ochotná pracovat pro americké zájmy. A přesně to se v současné době děje. Najde prostředníka pro změnu politiky, například komunitu LGBTI, a vytvoří podmínky pro změny, kterých USA potřebují dosáhnout pro své cíle. Lipšic a OČTK přispěchali s tím, aby bez důkazů prohlásili vražedný čin v Zámocké ulici v Bratislavě za teroristický čin. Velmi podezřelý čin s velmi podezřelými osobami. Legitimní odpovědi na otázku, které lidi zajímají a které by měla OČTK zveřejnit, jsou zpracování osobnostního profilu vraha, posouzení jeho duševního stavu a zdravotního stavu, jeho vztahu k drogám, případné vazby na jiné problémové osoby či skupiny, potvrzený motiv činu, zkoumání, zda vrah skutečně spáchal sebevraždu a tak dále. Je prostě nutné provést kompletní forenzní zkoumání případu a teprve poté vyvodit příslušné závěry. Osobně si myslím, že šlo o psychické zhroucení 19-letého mladíka z důvodů, které je třeba proskoumat. Mohou se lišit. Narativ o nenávisti vůči LGBTI nemusí být vůbec pravdivý. Ve společnosti neexistovala a neexistuje nenávist vůči komunitě LGBTI. Vláda, včetně amerického guvernéra Slovenska, však tyto narrativy podsouvá veřejnosti a co hůř, i cizím územím. Velmi pravděpodobně se jedná o politickou objednávku koaliční liberálně ultrapravicové vlády řízené ze zahraničí. Čas od času tady jako zdroj použijí ruský server Vzglěd RU. Tak to udělám i dnes. Tenhle článek je sice už z 1. prosince, ale proč si jej nedat? Autorem je Vladimír Prochvatilov. Titulek proč se ročildové snaží zabránit korunovaci Karla III. Americký bulvární časopis Globe Magazine zveřejnil skandální článek v něm tvrdí, že britská kontrarozvědka MI6 předala britskému parlamentu rozsáhlý spis odhalující nekonvenční záliby krále Karla III., Což by mohlo zmařit jeho korunovaci, která se má uskutečnit v květnu 2023. Král Karel III. je pod tlakem, aby abdikoval a přenechal trůn svému synovi, princi Williamovi, píše se v publikaci, která byla široce rozšířena ve žlutém tisku. Málo kdo věří bulvárním článkům, ale nedávno deník Washington Post zveřejnil obsáhlý článek s názvem Král a jeho manžel – homosexuální historie britské královské rodiny. Bulvární magazín Globe Magazine vlastní americká společnost Hudson Group, která v posledních letech úzce spolupracuje s globálním finančním monstem Golden Sachs, kde současný britský premiér Rishi Sunak pracoval v letech 2001 až 2004 jako analytik. Jak víme, oženil se s dcerou indického miliardáře Narainy Murtiho, majitele společnosti Infosys Corporation, mezi jejíž akcionáře patří největší světové investiční fondy BlackRock a Vanguard. Bez ohledu na to, zda jsou informace o osobních preferencích krále Karla III. v časopise Globe přesné, není pochyb o tom, že jejich cílem je kompromitovat britského panovníka a případně ho donutit k abdikaci na trůn ve prospěch prince Williama. Otázkou je proč. Britský bulvár v posledních letech tvrdil, že královna je unavená skandály Charlese a jeho manželky Camilly Parker Bowlesové a hodlá učinit prince Williama svým nástupcem. Na podzim 2018 však královna změnila názor, jak uvedl britský deník Daily Mirror, britská královna Alžběta II. plánuje za tři roky předat otěže moci svému nejstaršímu synovi, princi Charlesovi. Královna má v úmyslu odejít do důchodu ve věku 95 let, čím se její nejstarší syn stane regentem, napsala publikace, která rovněž informovala, že Charles začal dostávat kopie všech dokumentů, s nimiž jeho matka pracovala. Sama Alžběta, jak list poznamenal, udělala hodně proto, aby v případě jejího předčasného úmrtí nebo nemoci nedošlo k narušení státního aparátu. Publikace deníku Daily Mirror je věrohodná, protože se jednalo o oznámení připravované knihy Charles v 70. Myšlenky, naděje a sny od královského korespondenta Roberta Jobsna. Důvodem tohoto obratu je podle publikace to, že se princ William příliš zblížil s finančními magnáty z londýnské city. V roce 2005 William absolvoval stáž v londýnských bankách, přičemž většinu času strávil v největší britské bance HSBC Holding PLC. Kromě HSBC se o čest dostat následníka britského trůnu do praxe ucházely takové významné banky jako Merrill Lynch, GP Morgan, NM Rothschilds a další. Prince William se však rozhodl pro banku HSBC a s touto druhou největší bankou na světě zůstal v kontaktu. Minoritní akcionáři této banky s právem volit představenstvo jsou stále největší americké investiční fondy BlackRock a Vanguard, spojené se společností Tchána Rishio Sunaka, které podporují globální politiku amerického federálního rezervního systému, jež je již delší dobu v rozporu s politikou Buckinghamského paláce. To byl pravděpodobně důvod, proč princ William nesplnil očekávání své babičky. Ale teď je babička pryč a zdá se, že finanční monstra se snaží změnit rovnováhu. V případě skandální publikace očernující Alžbětina syna krále Karla III. jsou podle mého názoru příjemci skandálu jasně viditelní. V londýnské city sídlí Rothschildové, jejich zájmy jsou neoddělitelně spjaty se zájmy banky Goldman Sachs, jejíž nominant se nedávno stal britským premiérem. V zájmu společností BlackRock a Vanguard, které investovaly do miliardového podniku Sunakova Tchána. Připomeňme, že právě Sunakovou rezignací na post ministra financí 5. července 2022 Začala vládní krize, která skončila odchodem premiéra Borise Johnsona. Příznivci obtloustlého Borise byli nespokojeni a rysivo označili zahada a zrádce. Superkonzervativci, kteří se kolem Johnsona shromáždili, nezaznamenali, že londýnská city, jejíž pozice v globálním finančním systému se po Brexitu zjevně otřásla, je na poplach. Johnson chtěl vyvést ekonomiku z krize snížením daní, ale to nestačilo. Finanční magnáti navíc navrhli, aby se místo snižování rozpočtu a daní jednoduše zvýšil veřejný dluh. Johnson je neposlechl a byl odejít z úřadu. Novou premiérkou se stala Liz Trussová, která během několika dní provedla na Downing Street 10 něco, co lze označit za vraždu Libry. Její minister financí Kvasi Kvarteng oznámil tak silný soubor populistických reform, že Libra klesla vůči dolaru na historické minimum. Kvarteng slíbil snížení daní o 50 miliard liber a zmrazení cen energií, na které by se muselo vynaložit nejméně 150 miliard liber, přičemž deficit státního rozpočtu by automaticky vzrostl o hodnotu odpovídající 10% HDP. Libra se propadla na 1,08 za dolar a poté na 1,035. Investoři se začali zbavovat státních krátkodobých dluhopisů skutečně kosmickou rychlostí. Rozhodčení na finančních trzích bylo tak velké, že Trusová musela okamžitě odvolat svůj ekonomický program, což ji nezachránilo před rychlou rezignací. Nahradil ji Rishi Sunak, nominovaný společností Goldman Sachs, který nemá v úmyslu zasahovat do moci a síly globálních finančníků. Vlády Borise Johnsona a Liz Trusové přivedly City téměř ke krachu. Kapitán utekl ze Spojeného království, Nadvláda na burze se přesunula do Frankfurtu a Paříže. Lze předpokládat, že lidé, kteří opustili Johnsona a Trusovou tím, že na Downing Street 10 dosadili svého člověka, se rozhodli, že chtějí mít na britském trůně také osvědčený kádr, kterým je z definice princ William, jenž usazen na trůně své babičky bude horlivě hájit zájmy svých přátel ze City. V celosvětové organizaci Finintern působí také princ Harry, který jedná s vedením Goldman Sachs a bude zastupovat zájmy tohoto významného finančního konglomerátu. Proslýchá se, že Karel III. není tímto vývojem událostí příliš nadšen, což znamená, že skandální články v bulváru o nekonečných zálibách britského panovníka nebudou končit. A jsme konečně doma, vezmeme si kruce ruce defense. Hračkář je vyvrhel. Pan majitel firmy Dráčik je v solidním průseru. Nenašel v sobě dost pravdy a lásky, nepoklonil se duholidem, nejásal nad očkováním a nechtěl válku. Je to vyvrhel. Majitel i u nás známé hračkárny Dráčik, pan Viglanský, používal web obchodu s hračkami k tomu, aby ve formě graficky poněkud all school bannerů publikoval nejrůznější své myšlenky. Tyto myšlenky ovšem nebyly dostatečně pokrokové. Například spochybňoval boj s covidem, nechtěl válku včetně té mezi Ukrajinou a Ruskem, vyslovil obavy o tom, zda v jeho zemi bude v zimě dostatek plynu, a v neposlední řadě přirovnal progresivní komunistickou prezidentku Čaputovou k čarodějnici a macešek v paláci, což shledávám velmi kulantním, protože mě v souvislosti s touto zrádkyní národa napadají i jiná přirovnání. Zejména velký rozruch zbudil jeho příspěvek o tom, že sankce vůči Rusku škodí tamním homosexuálům. V tom momentě Šud štáfl pravdy a lásky řekla dost a rozhodla se jeho obchodu vyhlásit sociálně spravedlivou křišťálovou noc. Je na tom dobře vidět, jak funguje ta doktrína sociální bdělosti. Odpůrci pana Viglanského založili stránku Dajte im vědět, kde mapují důkazy a navádějí vokčenáře, aby si na hračkáře postěžovali u jeho dodavatelů, že nemá správné názory. Vyčítají mu, že popíral očkování, z hračkářství si udělal výkladní skříň demagogie, přestože je to jeho hračkářství, takže je jen na něm, co si z něj udělá. A popírá tak základní demokratické principy Čaputolandu, nejspíš tím, že praktikuje právo svobody projevu. Stránka obsahuje návod, co má bdělý čtenář udělat, aby majiteli hračkářství uškodili, a to protože je to jedna z mála věcí, co s tím může morálna a uvedomělá část společnosti urobiť. Dokonce si s tím dali tu práci a přeložili to do angličtiny, patrně se jedná o nějaké parazity z neziskovek, kteří žijí z také viglanského daní, a mají přes příliš času na kádrování svých spoluobčanů. Pokud se tedy počítáte k morální a uvědomělé části společnosti, můžete také na pana Vyglaského žalovat u jeho dodavatelů, že si dovolil na svém webu projevit svůj názor. My však morálně vyspělým slídilům děkujeme, protože na pana Dráčika založili složku ve formě PDF, ve kterém si můžeme komfortně a bez rozsáhlého hledání přečíst všechny jeho komentáře. Aniž bych hodlal nějak rozebírat proměnlivou kvalitu některých textů, nebo zda je skutečně dobrý nápad zveřejňovat komentáře tohoto typu na webu hračkářství, ale je to jeho web a jeho hračkářství, takže ať si dělá, co chce. Myslím, že autor má v mnoha ohledech pravdu. Zejména ten jeden je docela povedený a velmi s ním souhlasím. Původ a podstata zla Na počátku byla závisť. Někto má něco, čo já chcem. Slobodu, můdrost, štěstí, lásku, úspěch, krásu, území, materiálné hodnoty. Závisťou ich určitě nezískám. Zo závisti vznikla nenávist. Její prejavom je odsuzovanie, ohováranie, škodenie, pohrdanie, strach. Vyvrcholením je vražda predmetu závisti. Kruh zla je uzavretý. Myslím, že i ten komentář o ruských homosexuálech, který bezprostředně vedl k vyvolání volk křišťálové noci na dráčikovi provozovny, Obsahoval jednu zajímavou myšlenku. Asi všichni bereme tak nějak na vědomí, že černá lesba na kole je lepšo člověk, kterého je třeba pozitivně diskriminovat. Ale co ruská černá lesba na kole? Je taky lepšo člověk? Je černá lesba jedoucí na kole po New Yorku lepší než černá lesba jedoucí na kole po Moskvě? Když je, tak proč? od kdy je přípustné diskriminovat černou lesbu na kole na základě jejího původu. Když o tom tak přemýšlíte, neubráníte se dojmu, že jakékoliv rozdělování společnosti na lepšo lidi a horšo lidi, duhové a neduhové, očkované a neočkované a tak dále, nutně vede k tomu, že dříve nebo později bude třeba morálně a uvědoměle pálit lidi v peci, Protože když je někdo ten lepší, tak musí existovat taky ten horší. Někteří dodavatelé pana Dráčíka byli dostatečně lok a deklarovali ukončení spolupráce s autorem takto nevhodných textů. Zejména byl v tomto ohledu zmíněn tuzemský distributor předraženého šmejdu Alby a uvědoměla dánská firma Lego. U té bych se pozastavil, protože ta zrovna má nejvíce másla na hlavě a šíření genderových bludů, ve kterých figuruje mužský a ženská element ve vzájemném svazku zašla extrémně daleko. Lego sice kráčí v pomyslném čele nového společenského řádu a jeho hračky jsou čím dál tím pokrokovější. Když byli děti menší, užili jsme si s jeho stavebnicemi mnoho zábavných chvil. Někdy jsme si dokonce hráli i se ženou. Desperát Bob se střelí svou futuristickou zbraní policejní vrtulník Lego City Police 6243, který narazí do budovy Centra kliniky Lego City 6346 a celou ji zapálí. Hasiči mají spoždění, jejich elektrostříkačky nejsou nabité. Obyvatelé kliniky, kteří přežili náraz stroje, marně hledají záchranu, protože na ně venku čeká hladový lidožavý drak Lego Ninjago. A všechny je sežer. Bob odjede sportovním vozem Lego Technik 62123 za svou kurvičkou Andreou do bordelu Lego Friends 41449. To už by tedy nešlo. Horký hit letošní nabídky je zelený vláček, jehož posádka obsahující strojvůdkyni, růžového démona na kole a cestující na vozíku neslibuje výrazný herní potenciál, protože příběhy jako Hugo jede karbon neutrálně vlakem na Prague Pride nejsou zrovna moc akční. Nicméně nelze si nevšimnout jednoho detailu, kterým je zatížena celá stabinice, a který naznačuje… Že již sám základní konstrukční prvek těchto hraček je hluboce nepokrokový a krutě binární. Pokud totiž chcete něco postavit, neobejdete se bez opakovaného spojování samčích a samičích prvků, tedy součástek mající čep a součástek majících díru. Když se pokusíte překonat tradiční vnímání a rozhodnete se pracovat se stavebnicí genderfluidně, tak se dostaví problém spojování samičích součástek se samičími, ani samčích se samčími nevedou ke vzniku žádné nové kvality, protože to prostě nedrží. Zatímco nás média bombardují hluboce lidskými příběhy, jak táta státou úspěšně vychovávají novou generaci nebinárních občanů, a jak uvědomělí studenti stávkují za nebinární hajzly, kde se holky budou trefovat do pisoáru a kluci v sedě, Musíme potupně spojovat M a F dílky. Nechápu, jak může někdo v dnešní době prodávat něco takového, a zase to ukazuje, že kdo svatý sere, ten čerty žere. Blíží se konec, a proto tu máme poslední dnešní příspěvek. I nadhled live. Cizí vojsko u nás. Údajný výcvik ukrajinských vojáků u nás stojící politiky od souhlasenou miliardu, tedy aspoň většinu z nich, započal dřív, než se o tom vůbec začalo jednat. Veřejnost se o tom neměla dozvědět, respektive až o něco později. Abychom si to tedy vše srovnali, do České republiky byla vládou pozvána ukrajinská armáda. Už to samotné porušuje vše, co porušit lze. Do výcviku jejich členů má být investována z našeho společného, tedy i od těch, kteří vyloženě nesouhlasí s podporou zelenského režimu, jedna miliarda korun. To v době, kdy jsou u nás vyšponované ceny všeho, včetně základních životních potřeb, a kola inflace drtí český národ. Mnoho seniorů, samoživitelek a mladých rodin už čerpají zbytky úspor jen proto, aby příští měsíc nezůstali bez peněz a často v chladu a ohladu. Což našim politikům nevadí, protože oni sami sobě opět přidali. Miliarda korun je dost peněz a jistě by se s ní dalo ulevit těm nejpostiženějším, přičemž nejde o jediné zaznamenané rozhazování vlády za poslední tři roky. Vraťme se k výcviku cizí armády. Proč jsme stále zatahováni do války proti jedinému, na kom dosud existence naší země a její solidní životní úrovně závisely? A přiznejme si, že bez ruských zdrojů surovin budeme vždy proti dosavatnímu stavu jen živořit. Jde o záměr, kterým je zotročení České republiky. A jak je možné, že tu máme tolik jidášů ochotných nás prodat za nějaký peníz či příslib vlastního dobrého postavení v budoucnosti. Kde se v lidech bere ta ochota kolaborovat a spolupracovat na sebezničení českého národa? Cizí vojsko u nás tu jednou díky zvacímu dopisu bylo, nyní je tu zase. Mají skutečně o výcvik vojáků, kteří odejdou bojovat na ukrajinsko-ruskou frontu, nebo tu jsou jako ochrana pro tuto vládu a miliarda na výcvik je spíše pronájem této jednotky? Jak mají naši vojáci učit někoho bojovat, zvláště když dotyčný přichází z válečné zóny, když by v případu jakéhokoliv konfliktu nebyli sami bojeschopnými? Tedy s výjimkou občanských nepokojů, kdyby díky výzbroji mohli stát mezi davem a vládnoucí třídou. Ať si říká, kdo chce, co chce, nám se tedy spíše jeví, že tisíc ukrajinských vojáků přišlo již plně vycvičených a jejich pobyt tady je prevencí vlády proti případným nepokojům. Čech na Čecha bude střílet s menší pravděpodobností než Ukrajinec. Ti jsou schopni se pobít sami mezi sebou, takže nastoupit proti občanům je pro ně nulový problém, navíc mají zkušenosti z Donbasu. Možná zní to myšlenka šíleně, nicméně co normálního byste od Fialy and Spol ještě čekali. Je velmi pravděpodobné, že by armáda, respektive její část, odmítla Fialu v případě přechodu od míru milovných demonstrací k násilným střetům bránit, podobně i policie. Ovšem u žoldnéřů z cizí země je to jinak. Ti zaplat do našinců klidně střílet budou. Ve Francii vláda odebírá občanům poslední zbytky legálně držených zbraní. EU se snaží odzbrojit veškeré občany již déle, ve Velké Británii musí mít majitele zbraní své miláčky uložené pod policejním zámkem a jsou vydávány pouze příležitostně například v době lovů a honů. Česká republika jako jediná dosud novým bruselským směrnicím odolává a zbraně tu vlastní cirka 700 tisíc lidí. To je dost na to, aby vláda měla strach. Přestože občané, mající zbrojní pasy, této výsady váží a svou výzbroj si hlídají a používají v souladu s vědomím, že je třeba si této výsady vážit. Nicméně černý tech právě díky ukrajinské krizi poskytuje obrovský výběr v nelegálních zbraních a plnost těch, které byly námi poslány proti Rusům, je tady zpět a za poměrně slušné peníze lze koupit cokoliv. Takže vláda se nemusí obávat oficiálních majitelů zbraní, ale spíš toho, až se ty nelegální dostanou tam, kde by jí mohli škodit. Je tedy v celku logické, že strach pěti koalice došel tak daleko, že se chce spoléhat na žoldnéře od jinut, které navíc platíme my. Jistě uvědomujeme si, že jde o spekulaci, nicméně kolik takových se už prokázalo jako reálné. Jisté je, že cizí armáda u nás je protiústavní a kriminální čin. Fiala si však stejně jako babiš před ním udělali z naší ústavy trhací kalendář. A svou arogancí nás přivedli na pokraj války. Fial si navíc hraje s myšlenkou přípravy na mobilizaci. Na to by se mu většina národa asi jaksi vykašlala, takže být o krok napřed znamená jistou výhodu. Takže, nevážený pane premiére, jak je to s tou ukrajinskou armádou u nás? Otázka, která v celku oprávněně zaznívá a oprávněně vyvolává mrazení v zádech. Blíží se konec roku, blíží se čas bilancování. Asi bude, jak se tak na to koukám, poněkud neradostné, stejně tak, jako jsou neradostné vyhlídky do roku budoucího. Jak to tak vypadá, tak budeme říkat, že tento rok byl průměrný. Horší než ten minulý, ale lepší než ten příští. Snažme si tedy ten poslední měsíc roku podržet dobrou náladu, tedy pokud to půjde, Doufejme, že nám vydrží a že do nového roku nabereme síly natolik, že se dokážeme tomu svinstvu, které se nás snaží zničit, postavit na odpor. Konec dnešního pořadu je za pár vteřin, takže od mikrofonu monitoru studia Kalisovodného rádia se do loučí, ovšem dali bůh a cenzor Ivan Votava. Naschledanou.